الأطفال. يعني نحن نتكلم عن عراق موحد، الأقاليم هي مبدأ دستوري محترزي، ولكن الانفصال هو قضية Слухати наші передачі ви можете в інтернеті на нашій веб-сторінці www.rri.ru. State de Ministerul Comerțului din China, 40% din cazurile de achiziții peste hotare s-au dovedit cu succes, iar 60%. Стверджують про значні затримки у метро, що Максиму прийде шукати свого черніка. Опігадаж Ошін. Он не пеба метро інтернету 100% sous контроль. Il y a peu de condamnations pour piratage. Par exemple, je prends mon dossier sur le chinois. Katalog literatury, regionální katalog, který se týká regionální knihovny, je to jistá role právě, jak fungovat třeba pro menší knihovny? No určitě, my jsme dřív byli okresní knihovna a v současné době jsme vlastně Pardubickým krajem pověřenou knihovnou pro bývalý okres Svitavy, takže na území okresu je i s námi 114 knihoven. Snažíme se jim zajišťovat některé základní služby, aby se... Thank you.